tolika letech. Užijde. Dívej, tady to bude pasovat. Takhle jsem tatře ještě nejel. To je brzda. To je brzda, že? Pravá poctivá. Tak, necháme jako mustr na výrobu kusu nového. Co nejvíc toho odstrojíme a ať to pískování se dostane všude. Tady provádím restaurátorskou činnost, tak jak se dělají třeba omítky na fasádách, aby se zjistilo, jaký ten barák měl původně v fasádu. Takže tady je moje modrá vrchní, pak je zelená vojenská kaki a pod tím ještě jako původní je modrá, což vůbec nechápu, když to bylo vojáků. A pod tou modrou je ještě základní červená, to je jasné. Ale je zajímavé, že ten venek má úplně jinou skladbu než ten vnitřek. Vnitřek má tři barvy, dvě kaky a jednu modrou. No, takže ten vnitřek je lakovaný víckrát tou kaky než ten venek. Asi si ogáři na vojně natírali štěcem vnitřek, aby to měli jako v pokojíku. Takže teď se akorát rozhodnout, jaká bude ta naše finálka, jestli bude taková, nebo taková, nebo taková, nebo ještě nějaká jiná. Bych chtěl sehnat všechny ty věci, tady ty. Takže jako první vytáhnu klínek, který drží tu gumu, aby nevypadlo sklo. No a ta guma už je v takovém stavu, že když to možná sundám, tak už to tam nikdy nedám. To tam třeba na oktavce vůbec nemám a jezdím s tím tak. Je to tvrdý jako rohlík, ale takhle už by to okno mělo pomalu jít ven. Ale to nebude tak úplně pravda. Už se sklo hýbe. No, ale jako furt. Pomalu. Teďka za tebou. Po tolika letech. No, teď s tím křápní, to nepotřebujeme. No, to je nezáleží. Toto vypadá taky dobře ještě. Vyšlo vrátit zpátky. Hej, dobrý kabriolet. Že? My jsme si dali brýle a jedem. Nejde, že? To zase asi z toho rohu. Asi zás, no. Nepadne. To praskne, že? Když prasknu, to asi jako nepraskne. No. Tím budem krutit, tak to praskne. Jo. Opatrně, pomaličku. Opatrně, mazo! No. Teď si šáhni. Guma, no. Už jde. Kurňa Staňa, kdyby to věděl, že mu to tady likvidujeme. Už není mezi živými, tak už to nevadí. Čupí to do popelnice. Mám jeho drž, jo? Jak bude na 100 kousků, tak nám je prd platné. A už ta guma je venku. Teď jsem se leknul. No to byla moje první Tatra, úplně první Tatra. Ale jakože věk, jako zpátky, kolik je to roku? Možná, že to je víc než 15. Možná i 20.
A to bude 20 roku, že? Jsem na základce, takže to bude víc. Přejvo, já jsem starý. Starý jak ta Tatra skoro. Však to je na páce, to se nemůže zvrchnout, protože to tam zvisí na té páce, he? To může jít jenom dolů, nemůže to jít do boku nějak. No to ne, jako dolů no. To půjde. Musíš to tak držet rukem. Musíš utéct. Proč nepadat. No, zaboj. No, to tady bylo zajištěné pantem od dveří. No, všechno to stačí. Tak, pískovačka, jedno kolo, renovace. Takže zbytečné věci jsme staty dali pryč a teď můžeme jít jezdit. Ty fogo. Oni jsme to rozebrali a už to nám to nejde zpátky. Se to roztáhlo teplem na dělně. No. No, to jsme skončili na ten Dakaru. To už teď máme penalizaci. Že? Sajem na to. Pojďme, nepotřebujeme vant. Takže to je zase zvědavě, mi to poslala. A jí možná. Teď? Asi spadne. No, díví se. No. Co, můžeme jezdit? Tak hodíme tam šrubek? Tož musíme. To bude vypadat dobře. Kdyby tam byl ten motor. Dobré, přáňaj to. Kurňa, je to tato, jestli jí upadne výry zevra, tam ještě nikdo nenajde. Dají matku. No ale ručka vyšla provoznit. No ručku zprovozníš. Dívej, tady to bude pasovat. A jeden. Kdyby vypadali. Ale řídit můžu. Tož tak teď musíme ještě umýt tady tu část, která byla pod kabinou. Tak navrhuju dostat se ven. Bagrem to vytáhnout ven, z kopce dolů, na dvůr. A fáze číslo dvě mytí. Pokud mi to teda neujede, no. Nemám ani brzdy, ani kvalt. Aspoň brzdu. Nainstalujeme ruční, protože chceme jet ven a máme to z kopce. To máš spodní? Spodní čep. Jo, chodí tam, vzadu, ven, chodí, aspoň trošku brzda bude fungovat. Doba dřevěná, parádní. Tak, jo, ještě nohy nemám kam dát. Tady, jak na hardlej, jak na hardlej, a tady si budu přibržovat, parádní. Dobré, můžeme jet? Jo, tak to tě můžu vytlačit, ne? Dobře, zbavím. Napni! No. Zkus botánu, já zabrzím. Brzí to? No tak je, jo, no, pomalu. Jo, no, brzí. Dobré, však je. Však já nemůžu přidat. Co pomaličku? On mi říká pomaličku, já jsem tady přidat tobě. Takhle jsem Tatře ještě nejel. Já ti budu přibržovat. Jdu do prava. Kloužeš? Jak to jde samo? Jo, mě. Jak to dává? To trošku níž. Ať to níž, že se zdalíme. Ahoj, dobré. Dobré, že pusto, já se pojedu sám. Jak to nezastavíš? Ale jo, my. Jež někam. Zavazáš, teď tu projet. To se točí až posilovačem. Krása. Ale já točím blbě, hoďme. Ty vole, co já dělám? Mám nějaký zmatek to, nemám zrcátka. Pocity jsou nové, takové jsem ještě nezažil.
dobré. Morem, morem, ať nám přívod vody nezamrzne. Bude to něco jiného to montovat, jak to bude čisté. Teplota možná tak minus 2, tak zatím ta voda nezamrzá. A když ji ohřejem, tak to bude cajk. Tady jsem si pohrál, tady to bylo korbou, to tady bylo promáčkle, když nám kdysi korba vyskočila z háčku. Zarazila se sem tady bladina, tak jsem otevřel auto tady se strany konzervu. A pěkně jsem si ten plech do protivky vyklepal. Teď to tady zavřu a svařím. Zpátky vybrousím. To samé bylo tady. Když nám to auto tenkrát dojelo do lesa, tak mi to bylo promáčkle dost. Tak jsem to z té strany vnitřní zase otevřel. Vyklepal ven. A dveře jsou teda hodně promáčkle, ale ty jsem sehnal druhé, takže dveře nebudu vyklepávat. Tohle to už je nachystané. Tohle nebudu vyklepávat, to je zhnilé, takže tenhle ten flech půjde nový, ten mám. A střecha, s tou jsem si už pohrál. Ta byla taky promáčkala z vrchu, asi jak se po ní kdysi skákalo, jak se lezlo na korbu, takže ona byla úplně takhle doplacata. Tak teď už to vypadá k světu, pak se to vytmelí do kulata pěkně, vybrousí a bude to pěkně hladké. Kulaté. Tady už to mám všecko odřezané, tady vrchní díl. Musím se pustit do toho spodního. No a všecko to tady, co je vevnitř, kde už se potom nedostaneme, tak by se mělo ošetřit. Obrousit, po případě všecko opiskovat, protože toto všecko přijde zalepit. A tam už se nikdo nedostane. Tady je to přibudované, to už taky někdo vyvařoval, takže to ten plech tady už je po druhé dávaný. Minimálně. Tu by někde viděli být uložené plechy, které jsem už kdysi koupil. Tady je. Tady je horní plech, tady je podběh a někde bude ještě druhý pár. No, takže já mám v podstatě plechařinu celou. Vlatníky nové mám, ty jsou vedle. Trošku ten úhel, to se natáhne, to se doklepe. Ale jinak jo, na ten plech bude sedět, trošku to má jiný radius. No, tak teď to tady všechno zabrousím. No, budeme čekat na nový kus. Teď ten stav, v jakém to je, je to takový polotovar, ta kabina, protože tady chybí veškeré ty podběhy, plechy, které tady zatím dávat nebudu, protože chci, aby při tom pískování jsme se dostali opravdu všude, do těch nosníků, kde když bych to zadělal, tak už se nedostaneme nikdy. Takže já to nechám takhle otevřené. Udělal jsem akorát takové ty věci přípravné, kde to bylo opravdu evidentní vyhnilé. Tady třeba byla, tady byla vyhnilá taková část, kde jsme vyřezali kus plechu.
navařený nový. Tady ještě nějaké okýnko, které teda taky vyvaříme, vůbec nevím, proč tady bylo. To tady měli z takového neznámého důvodu. To ještě přijde udělat a jinak vlastně tak, jak to je teď, tak to pojede na tu pískovačku, aby jsme i ty vnitřní plechy měli krásně potom ošetřené. Pak už budu pracovat jenom z čistých plechů, z celých jo, kusů, které budu mít připravené, protože kluci v Kopřivnici, borci, co se tím živí, dělají karosařinu na staré auta, takže mi slíbili, že mi tyhle ty plechy vyrobí, tenhle boční, tenhle, takže to já potom pěkně napasuju. A už to bude taková, myslím si, že pěknější práce, než vyřezávat to, co jsem dělal, vyřezávat staré plechy, rovnat, jo, vyklepávat. Tak samozřejmě bude to potřeba ještě napasovat, ten plech asi nebude úplně dokonalý, když mi ho dodají, ale to já už si přizpůsobím. A pak už lak, no, pak už chystání na lak. Tady se usídlili holky. Teda. To je nachystané, takové vyvařené, tento plech je nový. Z druhé strany je to taky nové, tady ten spodní lém. To, co u těch Tater trpí, prostě to jsou běžná místa. Tyhle ty zadní části a tyhle ty přední rohy. Jo, to má každá Tatra 148 úplně stejné. A ještě se často mění tyhle ty našlapy. Já je zatím neměním, protože mám takovou naději, že i po tom pískování budou dobré a že bych je zachoval. Pokud se to projeví tak, že budou nepoužitelné, že se to jako rozpiskuje do nějakého špatného stavu a bude vidět, že tady jsou díry. Tak pak to teda budu řešit ještě. Kluci naštěstí mají tyhle ty našlapy vyrobené, takže by mi je prodali. Takže to nebude problém v tom, že bych nějak dlouho čekal. Aby jsme nepoškodili zavíty, když se bude pískovat, tak všude je potřeba hodit si aspoň nějaký šroubek. Jo, aby to fakt jako vydrželo a zbytečně pak neubyl tam materiál. On tou pískovačkou taky nedává úplně pozor, že když nevidí v té kukle úplně všechno dokonale. Takže tohle je lepší si fakt připravit. Jo, už je takhle, kde to jde, zabezpečit ty díry a pak je to jednodušší na to skládání. Tak ještě to tak jako vysajem, tady ty podlahy, musíme ještě ten asfalt dát dolů a víceméně tak, jak to je to nachystané na to, aby jsme to odvezli k pískování, což možná zítra, pokud se podaří, už by to mohlo odjíždět. Ještě mám domluvený ten rám, na který bych to posadil s kolečkama, že si to všechno klapne. Tak zítra zmizí z dílny a už budeme se moc věnovat zase dalším věcem.